Jake Foley byl obyčejný kluk, než ho podivná nehoda přeměnila v prvního počítačově vylepšeného člověka. Miliony mikroskopických počítačů se propojují s jeho biochemií a on je tak silnější a rychlejší, schopný vidět a slyšet dál než normální lidé. Získává schopnost ovládat techniku svým mozkem. Jake Foley, tajná zbraň Ameriky. Přijímá úkoly, které by žádný obyčejný agent nedokázal splnit. Je to podstatně vylepšený člověk. Mohl byste se prosím pro záznam představit? Agent Jake Foley. Ten lidský objekt s miliony malých robotů v těle. Viděli jste, jak se nám postavil? Nejde o naši činnost v terénu. Vyhledáte obětního beránka. Přeháníte, hochu? To je voják. Líbí se ti? Bojím se ho, ale když ho podrobíš své vůli, dokázal by cokoliv. Myslím, že ten se nikomu nepodrobí. Poslechneš rozkazy jako každý jiný. To je problém, ale ráda bych to napravila. Tak kdo chtěl krocana a sýr? To je moje. A co jste si objednala vy, paní ředitelko? Zeleninovou polévku, hlávkový salát, hnědou rýži. Takhle si udržuje dívčí postavu. A tady je moje pizza s feferonkami, s ančovičkami a artičoky. Jídlo se dvěma a stojí za to. Tak dobrou chuť. Čistý vzduch. Jídlo s dvěma áčky stojí za to. Nejsem žádná špionka, to vy jste špioni. Já myslel, že válčíme s vnějšími nepřáteli, ne s nadřízenými. Tak si zvykejte. Nahoře jsou frakce, které nechtějí, abychom byli úspěšní. Ohrožuje je to, co neovládají. A oni neovládají vás. Co je? Řešili jsme to s Lou a Diane. Tak vy jste mě vyloučili? Ne, ale my po tomhle programu dál žít můžeme. A budeme pracovat. Na druhé straně ty jsi ten program. Když se uzavře, Jakeu. Co? Dáte mě do klece ve skalistých horách 5 mil hluboko? Proboha. Mám známého specialistu na identitu. Vytváří nové životy a vymazává staré. Pracuje mimo normální struktury. A to, co dělá, není legální ani levné. Je mi zavázaný. A hodně. Je to cesta, jak odsud vyváznout. Jižní Kembu, Afrika. Desetleté soupeření opět propuklo v Kembu v Africe. Radikální polovojenská frakce, vedená generálem Inikem Bakem, porušila loňské příměří. Je to pokus o svržení parlamentní demokracie nastolené králem Namirem, patriarchou kembuské královské rodiny. Král Namir k tomu dnes ráno prohlásil. Kembu je země, kde vládne její lid. A svou zemi uhájíme před diktátorem Bakem, tak jako vždy. A naši spojenci ve světě budou při nás. Teď je řeč o nás a o Francouzech. Jestli dojde na krev, tak spíš myslí nás. Dokud se v Kembu těží ropa, tak ano. Co ten král žádá? Málo, ale bojí se o svého syna. O prince. Kembuský princ Malik, který studuje na soukromé univerzitě ve Washingtonu, se k celé situaci nevyjádřil. Ten neklid v Kembu by mohl zvýšit možnost pokusu o atentát na americké půdě. Jak velké je riziko? Vzhledem ke krvavé minulosti generála Baka dost velké. Nevraždí jen své nepřátele, ale i jejich rodiny. To znamená nasadit naše agenty do palebné linie. Chápu. Co teď dělá Jake Foley? Česká televize uvádí americký seriál. V hlavních rolích v českém znění Martin Písařík, Lukáš Hlavica, Kateřina Velebová, Radana Hermanová,
a René Slováčková. Jake 2.0. Princ a revoluce. Dobrý den. Dobrý den, paní Warnerová. Pro vás Valerie. Na chodbě jsem potkal Warnerovou. Byla příjemná. Vážně se bojím. A právem. Má pro vás nový úkol. Jo, a jaký? Chránit prince Malika Nabira z Kembu, než utichnou nepokoje v jeho zemi. Ochranka prince. To nezní špatně. V čem je háček? V nebezpečí. Můžete skončit mezi kulkou a princem. Je to ožehavé. Když trefí prince, Warnerová obviní nás. A když vás? Obviní nás taky. Jsi dobrý kandidát. Téměř v princově věku a jsi dokonalý lidský hlídací systém. Spolupracoval by s vámi tým agentů. Kyle povede lidi tady. Prověří víza, podívá se po spících buňkách generála Baka u nás. Nebyl byste venku sám. Přesto... Přemýšlel jste o tom, o čem jsme mluvili? Nedělám nic jiného. A? A ještě jsem se nerozhodl. Takže zatím by mi asi nevadilo prince hlídat. Určitě? Jo, tak kam mám jít? Uvidím vodní příkop a půjdu někde na zámku. Pozor! Au. Jsi v pořádku? Jo, nic se nestalo. Nemusíš to dávat dohlášení. Díky. Ahoj. Promiň, můžeš to sem hodit? Pozor! Pardon. Nevíš, kde najdu Malika? Nahoře napravo. Díky. Výsosti, jsem Jake Foley, mám vás chránit. Já jsem z NSA. Jumbo? Ten umí těžko svahilsky. Já jsem vyrostl ve Vermontu. Tam se to moc nežádá. Promiň. Ty jsi Jake? Jo. Já Malik. Jak se pokloníš, řekneš výsosti nebo tak, padáš. To je Tracy. Myslíš, že je to ženské jméno? Ne, ne, to jsem nemyslel. Chytrý. Rád vás poznávám. Nápodobně. Tak ty jsi bodyguard? Jo. V NSA se zeštíhluje? To nevíš, vychrtlost teď letí. Takže pravidla. Nemám rád, když mě stráž drží zkrátka a nemůžu mít pořád za sebou chlapa, protože není to vhodné. Takže drž se dál a nic se nestane. Vám něco hrozí. Mám za úkol vás chránit, takže promiňte, budu vás chránit. Počkej. Dobrý klid. Je to tak? No jistě. Nechci tě za sebou. Aspoň ne v tomhle. Co na tom vadí? Vůbec nic, pokud jdeš na seminář. Pojď sem. Paráda. Tohle mám nosit? Korunní princ Tanžíru to měl rád a hrdě v tom chodil. Mám volat NSA, že nespolupracuješ? Půjčíš mi mobil? No tak, já počkám. Nespěchej. Tak já jdu, ale vypadám jak nepovedená loutka. Jakeu, Jakeu, mám prince na severovýchodním konci. Kde jsi? Jo, jdu na to. Dobře. Dovol, Tracy. Dovolím, tak za 5 minut. Ale zatím mě slovo Malikovi a jeho 200 dolarovky přibyly k zemi. Tracy, máš 3 sekundy, abys uhnul. Nebo co? Ah. Fakulty.
Jak to děláš? Já svou práci umím a vy nikdy nenastoupíte do auta dřív, než ho prohlédnu. Promiň. Takže kolik mě bude stát svoboda? Mě nepodplatíte. No, to je zklamání. Jo, prostě mě máte na krku. Na tě po tvém. Pásy. Co? Poslední strážce, Bobby Dean, schytal dvě do hlavy. Už jsi viděl mozek? Ne. Hnusný. Nic osobního, Jakeu, vážně ne. Při práci bodyguarda jsou zranění. Pak se nosí kytky do špitál, na hrob. Nemáte strach o řidičák? Dvě slova. Diplomatická imunita. A život? Skončí co nevidět. Zatím si chci užít každou chvíli naplno. Dávejte pozor! Co je? Byla žlutá? Vojska generála Baka se dnes přehnala přes severní města Ujime a Nayuba ve válkou rozděleném Kembu. Král Namir odpověděl vysláním jednotek k bohatým ropným polím země. Podle nepotvrzených zpráv Bako teď ovládá dvě ze čtyř elektráren v zemi. Jak to, že to vědí dřív než my? Je to prý nepotvrzené. Už to potvrdili. Má dvě elektrárny? Ne. Tři. Jsou to dvě hodiny, co král tvrdil, že má všechny. On že? Je náš spojenec, proč by lhal? Aby se zdál silnější, Diane. Že se mě to netýká? Ale týká se to Jakea. A když je v terénu, myslím, že mám právo vědět, co se děje, šéfová. V tom je jen část problému. My nevíme, co se děje. Potřebujeme zprávy. Máme tam lidi. A koho máme nejblíž u krále? Jakea hlídá jeho jediného syna. Haló? Jak to jde s princem? Na stupnici od 1 do 10, tak dvojka. Jakeu. No dobrý, o co jde? Musíš zjistit, co mu říká otec o té válce. Kyle. Ten kluk není zrovna nadšený, že mě tu má a teď ho mám špehovat? Jsme tajná státní služba, to k tomu patří. Podívej se po e-mailech a jiných sděleních. Pokud bude král Jakeu upřímný, tak ke svému synovi a dědici. Jo. No tak jedem, kluci. Hej, chlapi, já jsem tady taky. Tak hrajem. Na co čekáš, cílej? Tady. Já to nic, to nic. Ty tam. Já jsem jen. To bude dobrý. Potřebujeme někoho za Majka. Hraješ? Nemám, jak říkají doktoři, koordinaci. No tak, Jakeu. Stejně ti nebudem přihrávat. Tak pojď. Dej se míť. Pojď. Hlavně mi nelez do cesty. Hleď si svýho, jo? Tak dělejte, jedeme. Máme to! Jakeu! Počkejte, kluci, počkejte. Pardon. Jakeu, pojď sem. Co jsem řekl o lezení do cesty? Dělám, co můžu. Ano, už nás melou. Tak co je, Whitney Houston a Kevin Costner to vzdají nebo hrajou dál? Sklapni, ano. Teď nehraj, Fouli, vyřídím si to sám. No tak jedem. Náš mít. Máš otce z mozku, nebo co? Když jsem říkal, že dělám, co můžu, lhal jsem. Dobrý. Medball, nahraj Fouli, jsem volný. Helej! Škola Kevina Costnera. Tak, a už mi tykej. Kde ses naučil takhle hrát, Fouli? V uličkách Ekronu v Ohio. A ty? Ve střeženém královském sídle v Kembu. Koukal jsem na Michaela Jordana na fóru, když Bulls poprvé vyhráli finále. Chtěl jsi být jako Mike.
Ne, chtěl jsem, aby mě naučil hrát. Táta ho dal přivést. Ukázal mi svůj útok, stažení. Jo, já měl kdysi boty Air Jordans. Máme hodně společného. Jsi dobrý kluk, Jakeu. Jo. Tohle neříkám často, otec mě učil, abych nikomu nevěřil. Jaký je? Dobrý chlap. Tak dobrý, jak mu postavení dovolí. Je toho dost, na co není pyšný. Ale proti naší rodině se intrikuje stovky let. Krve prolití je otcovým dědictvím. Mezi námi... Do toho se nechci dostat. Kdo říká, že musíš? Je to osud. To nezměním. Jdu si lehnout. Řeknu ti, Jakeu, v nemocnici tě navštívím, ale kytky? To už by bylo moc. Dobře, tak zatím. Jakeu? To oblečení. Princ Tanjiru nic takového nenosil, co? Ne, ale nech si ho. Ne, nebo ho spal, jak chceš. Dobře. Víš, kde budu? Všichni členové královské rodiny musí být vyhlazeni, aby byl náš úspěch zcela jistý. Tvým hlavním cílem je princ. Natahuji data. Jakeu. Jo, jsem tu. Jakeu, došlo k narušení bezpečnostního systému. Někdo vyšel nouzovým východem. Jde směrem k vám. Promiňte. Omlouvám se. Chci dát Malikovi nějaké věci. Neskočíš po mně, že ne? Jestli ho chceš zavraždit držící, nedáš mi na vybranou. Řekni mi něco o sobě. Umíš karate, jiu-jitsu, kung fu? Trochu judo, mám 6. Jakou máš vlastně kvalifikaci k ochraně prince? Bez urážky, ale vsadím se, že bych tě dostala. Ano, je fajn. Dej mu pokoj. Ne, to nic. Regulární otázka. Můžu jenom říct, že víc mám tady. Jinak by bylo těžké zabít holýma rukama. Už jsi tak někoho zabil? Nevím, jestli je to pravda nebo kecáš, ale beru tě. Skutečně. Hele, to fakt nemusíš. Jasně. Lásko, zapomněla jsem pozvat Ryana. Bude na přednášce. Tu oslavu pěkně rozjedem. Jasně. Ale, oslavu? Malikovi je 21. Všechno nejlepší, ale to není zrovna nejlepší. Oslava bude. Mně je fuk, co říká tvůj bodyguard. Ano, dává na mě pozor. Když soudí, že ne, je to na něm. Tak jo, ale chci tě mít pořád vedle sebe. Dohoda. A je to. Musím běžet. Jasně. Těšilo mě. Mhm. Ta Anna je docela milá holka, když ji člověk pozná. Je vážně zvláštní. Bude těžké se s ní rozejít. Jak to myslíš? Nakonec se musím vrátit a oženit s nějakou, která je rodem královnou. Máš domluvené manželství? Jo, se sestřenicí. Je jí 14 let, váží 160 kilo, ale je milá. Jasně. Kecám, vole. Můžu si vzít, koho chci. Ale z královské rodiny v Kembu. Jasně, takže si... Vlastně nemůžeš vybírat. Přesně. Haló? Malikův záznamník byl výborný. Kromě společenských akcí na půl roku dopředu, tam není nic, co by se nám hodilo. Chápu. Jakeu z hora na nás dost tlačí. Kembu je v té oblasti náš největší dodavatel ropy. Musíš hrábnout hlouběji. Uvidím, jak dál.
Dojdeme k jistému známému výpočtu. Kdo mi řekne, jak dokážeme, že ten P01 a vnitřní součin definuje plochy průniku? Mám si myslet, že po týdnu přednášek nikdo nezná odpověď? Co to děláš? Já to vím. A v dálce zvedá ruku statečný bojovník. Jméno? Alan. Alan Hergot. Jste v mé skupině? Jsem externista. Ještě lepší. Tak nás ohromujte. No, protože nemáme intuitivní obraz vektoru P01, musíme integrovat součin jako součin integrálu činitelů od 0 do 1. To nám dá reálné číslo. To by bylo úplně vynikající, kdyby to nebylo úplně špatně. Kdo by chtěl pana Hergota opravit? Odčiňte jeho selhání. Jeho chyba je v interpretaci definice vnitřního součinu. Nezajímá nás hodnota integrálu, ale jestli splňuje 4 vlastnosti podle definice. Můžeme použít vlastnosti Riemannova integrálu. Začneme podmínkou symetrie a... Probíhá přenos souboru. Tady to je. Podobně lze z Riemannova integrálu dokázat, že platí další 3 podmínky. Výborně. Teď můžeme dokázat některé důsledky z ploch vnitřního součinu. Ten výstup tam byl dobrý. Jo, ne, že bych studoval počítače, nebo tak. Co přijde dál? Východoevropská literatura 19. století. Fajn, těšil jsem se, že se zas vrátím do školy. Ahoj. Našel jste něco, agente Fowley? O čem to mluvíš? Viděla jsem, jak tvůj bodyguard dal něco jisté ženě. Předpokládám, že další agence NSA. Co to bylo? Nemám ponětí. Co to bylo? Jakeu? To nesmím říct. Takže ty mě nechráníš. Ty mě špehuješ. Já říkala, že je to průšvih. Nic osobního, co? A já ti začínal věřit. Měl jsem to tušit. Maliku. Nech mě být, Fowley. Víš, že nemůžu. Máš padáka. Co? Slyšel, vypadni. Nemůžeš mě vyhodit. Vyhodil mě. Něco od Jakea? Král Namir poslal včera princi e-mail. A? Podívej. Všechny květy zvadly, foukej chceš-li podzimní větře. Král je zřejmě básník. Není. To jsou poslední slova pana Usagiho ve feudálním Japonsku, než ho stěli. Král se snaží dát synovi zprávu. Že prohraje válku. Nebo život. Jestli je král tak slabý, generál Bako si zajistí, aby nezůstal žádný dědic trůnu. Dali jsme varování na víza 3 studentů, možných spolupracovníků Baka. Pošlete fotky Jakeovi, ať se drží stále u prince. No tak, Trace, pust mě tam. Jmenuju se Tracy a ty nejsi na seznamu. Já jsem na seznamu, tady vidím své jméno. Stojí tam Jakea Fowleyho, nepouštět, tak vypadni. Co je? Jak se ven? Dobře. Tak jo, bav se. Ještě si tu. Hele, zavolám NSA a dám to tu zavřít. Do toho. Haló? Něco máme snad, spící agenty. Posílám ti jejich fotky. Neztrácej prince z dohledu. Jo, tak to bude dost těžký. On mě vyhodil. To nemůže. Říkal jsem mu to. Hele, Jake. Musíš to urovnat. Jestli to zjistí hlavou... Za to může ten váš... Nápad špehovat ho. Počkejte, podívám se. Kyle, toho znám, šel na tu oslavu. Pošlu posilu. Sleduj prince. Hned. Jo. Fowley, to se mi jenom zdá. Promiň, Tracy. A co? Tohle. Nám. Dovolte, dovolte. Promiňte, dovolení. Dovolení, promiňte. Maniku! Co je, miláčku? Je to senza. Jo, to je. Maniku! Maniku! Maniku!
V pořádku. Jo. Jo, dobře, rozumím. Dobře. Díky. A oficiálně za stěberu. To není možné. To nic, lásko. Všechno bude v pořádku. Právě jsme dostali zprávy z Kembu. Je po válce? Ano. Král je mrtvý. Co je? Maliku, tvůj otec zemřel. Západní křídlo je obsazené. Rozumím, přesuňte se na zadní parkoviště, opakuji. Zadní parkoviště. Schody? Jsme tam. Chci muže na každé střeše. Jo. Vražda krále Namira v podstatě zajistila, že novým vládcem Kembu se stane generál Iniko Bako. Ministerstvo zahraničí ještě nevydalo oficiální reakci k útoku povstalců, kromě vyjádření, že zatím je situace nadále nejistá. Nechceš něco? Ne. Musíme jít. Kyle, to je bez diskuze. Lu tě chce vidět. Nechoď. Chceme tě tady. Je mi líto. Máme tu lidi, nic se nestane, slibuju. Upřímnou soustrast, Maliku. V tu chvíli jsem použil nutnou sílu, abych se dostal dovnitř, kde podezřelý zbraní ohrožoval prince Malika. Ale tohle už znáte. Proč jsem tady? Jakeu, vaše práce byla příkladná. Nemám se vrátit. Kdo ho teď chrání? Princ si to teď musí zařídit sám. Dostali jsme rozkaz náš oddíl stáhnout. Od ředitelky Warnerové. Bez nás je mrtvý. Potřebuje nás. Zítra ráno ministerstvo zahraničí oznámí diplomatické rozhovory s novou vládou. Měníme strany. Jenom tak? Ale přesto, Jakeu, šel jste tam na rozkaz a osvědčil jste se, celá jednotka. Je to malé vítězství, ale musíme brát to, co my je. My jsme slíbili princi ochranu. Ano, jistě. Páni. Agente Fowley, jsem ráda, že jste v pořádku. Jsem rád, že jste ráda. Výborná práce. Příště princ Malik jen tak nevyvázne. Král Malik, když má vládnout zemi, dokáže si opatřit ochranku. Neměla jste nás stahovat. Víte něco, co já nevím? Tento úřad má podporovat zahraniční politiku státu. Chránit nepřítele nového spojence je proti této politice. Vám to nevadí? Jsem nástrojem vůle své země, jako každý v téhle budově, i vy. Nástroje. Dám vám radu. Politiku nechte doma. A morálku? Já nesoudím. Moc vás neznám. Maliku? Maliku! Nic dělat není. Je konec. Neboj se, nechci skočit. I kdybych skočil, asi bys mě chytil. Poslouchej. Mám špatné zprávy. Spojené státy změnily názor. Máš hlídat Baka. Hele, i když ti nenabízíme azyl, nabídne ti ho někdo jiný. Vidíš ta světla? Tam jsou ambasády. Každý večer tam někdo pořádá večír. Jen dneska musí slavit všude, protože z žádné ambasády mi už nezavolali. Jeho africký velvyslanec řekl, že zavolá ráno. Bude mít moc práce, moc jedná. To nevíš. Znám dobře ty tanečky. Vím, kdy je konec. Děkuju, Jakeu.
Za co? Já nic neudělal. Víc si nemohl. To je můj osud. Lidi, co to tu vedou, Skerrit, Warnerová, už ani nepovažují Malika za člověka. To je hrozné. Tak oni vidí svět. To se nezmění. Snad jsi nemyslel, že ano. Jo. Jo, asi myslel. Představ si. Já jen... Co? Asi se s tím musíš smířit, protože konec konců ty to nezměníš. Nevím, jestli to můžu dál dělat. Jakeu, jestli se rozhodneš, že tohle pro tebe není a jestli tu zítra už nebudeš, chci, abys věděl, že to pochopím. Ale moc bys mi to chyběl. Určitě to chceš udělat. Prostě nevím, jak se tomu vyhnout. Dobře. Dík za to, co jsi mě naučil. Jo. No, škoda, že ne dost. Tedy ti, co jsou pro tenhle svět mrtví. Jak to uděláme? My nic neuděláme. Ty mi dáš auto, průkaz, kreditky. S tím se rozloč. Za pár dní si tví sousedi všimnou hroznýho smradu. Poldové vyrazí dveře a najdou zbytky muže, tvý váhy, výšky, barvy a vanu slizu z červy. Zřejmá sebevražda. Říkám tomu polévka. Nebo vybouchneš v autě. Takzvaná Erik Estrada. Nebo taky ráno. Kde vezmete tělo? V márnici. Zabijím jen na papíře. Ale až budu znesvěcovat drahýho zesnulýho, ty budeš ve vlaku do Mexika s novou identitou. Ta je neprůstřelná. Úplně. Aby bylo jasno. Je to jednorázovka. Laskavost pro Kyla. Po dnešku jsi mrtvej. Pro mě a hlavně pro svět. Z toho se nedá vrátit. Lou? Myslela jsem, že tu najdu Jakea. Už ne. Pozdě na ranní testy. Paní Beckettová, pane Duarte, to musíte vidět. Další tragédie královské rodiny z Kembu. Princ Malik, poslední dědic trůnu, byl dnes ráno zabit, když v jeho autě vybuchla bomba. Výbuch zabil i jeho neznámou společnici. K úmrtí došlo několik hodin poté, co ministerstvo zahraničí oznámilo podporu změny režimu v zemi. Nepůjdem se projít. Vím, o co jde. Vzal si prince a jeho slečnu k venkovi, co? Uvědomuješ si, že další šanci nemáš? Nový život si dal Malikovi. Už ho nepotřebuju. Máš dobré srdce.
Jen jestli se strefil. Ten, co chtěl zabít prince, ji vydal. Jmenuje se Ayana Karanga. Je z radikální skupiny generála Baka. Před rokem ji poslali, aby se dostala k princi. Já ji poslal s ním. Já vím. A ona ho teď zabije. Ne. Nikdo nás nesmí spolu vidět. Řekni, kde je princ Malik. Toho neznám. Víte to jako já. Když jsou pryč, jsou pryč. Tentokrát ne. Holka, co je s ním, ho chce zabít. A co já s tím? Erle, poslouchej mě a pozorně. Nejsi jediný, kdo umí nechat lidi zmizet. Dobře. Prosím. Ale už vám nikdy nepomůžu. Nikdy. Kde teď jsou? Co se děje? Nic. Skvělé, ne? Jsem mimo. To jsi vždycky chtěl, ne? Cítím se jako zbabělec. Nejsi zbabělec. Posily asi volat nemůžeme. Tohle musíme vyřídit sami. Miluju tě. Taky tě miluju. Řekli, abych se k tobě dostala. Ale teď jsem moc blízko. Co? Odpust mi. To ne! Nech jí! Pusť jí! Ona se chtěla zabít! Nemohla mě, tak chtěla zabít sebe. Pusť jí! To je dobrý. Není to dobrý! Nikdy to dobrý nebude! Takhle to jde už 300 let! To nic. Neunikneme tomu. Jakeu! Dobrý? Pojď sem. Má pravdu. Neuniknete tomu. Ale můžete to změnit. Ze světa. Princ Malik z Kembu, považovaný po výbuchu bomby v autě za mrtvého, se znovu objevil ve své vlasti. Tady ho vidíte na videozáznamu vysílaném po celé Africe. Princ se oženil s bývalou stoupenkyní Baka a nyní organizuje koaliční armádu, aby opět převzal svoji zemi. Chtěla jste se mnou mluvit? Ano. Věděl jste o tom agente Fowley? Ano, věděl. Slyšel jsem o tom v rádiu. Úžasné, vidíte. Neuvěřitelné. Ten člověk má možná na to, aby získal svůj trůn. To určitě. Otázka je, koho podpoříme. Vítěze, ovšem. Dobrou noc.
České znění připravili vedoucí dramaturg Michal Málek, dramaturg Ladislav Karlec, překlad Olga Pavlová, hudební spolupráce Eva Jamůrková, zvuk Zdeněk Dušek, střihová spolupráce Ivana Kratochvílová, asistent režie Petr Skarke, vedoucí produkce Miloslav Reš, dialogy a režie Jiří F. Svoboda. Vyrobila Česká televize 2004.